vedle na celé komando z Lidic. Taky si mohl skončit tam. Růžička! My si říkali, že velmistr jako vy to bude vědět. Kapa Blanka versus Aljechin. Kdyby ten zatracený kumánec stáhl na E6, tak udrží obranu. Během pěti tahů by mu Aljechin bral krále střelce. Vidíte? To je asi fakt. Co na plat? Práce nepočká. Nástup na ranní směnu! Dělej! Ten tady ještě zůstane. Na samotce dostala Edvinovou kolik.